Zdravím, já jsem Urakára, vítám vás u dalšího dílu ze série Tomb Raider Remastered. Pokračujeme v DLCčku třetího dílu a čeká nás úroveň Shakespeareova skála. Přesouváme se očividně do nové lokace ze Skotska na jich britských ostrovů a máme nový outfit. Doufám, že nám zůstaly zbraně, jo, to vypadá, že jo. Jo, my jsme ještě nenašli tuhle pistol. Máme tady jenom dva zásobníky zatím, tak to není zas tak důležitý. Ale chybí nám teda ještě e, ta pistole, možná raketomet, granátomet, nevím, ještě nějaký věcičky tam asi jsou, které bychom mohli získat. Tady je hned soupeř, myslím, že tam byl za náma ještě někdo. Měl jsem pocit, že jsem tam v kameře něco viděl. S kontrolem hned, jak se zbavíme tohohle. Tak, týpek to nezvlád a... Ne, asi tu nic nebylo, jsem asi jenom něco zdálo. Tak dobrý. Porovnání grafiky auta. Dá se vyskočit nahoru? Nedá. Ono většinou na tyhle objekty je bloknuto vyskakování, že vás to prostě odhodí zpátky. Tady je nějaký kontejnerek, tamhle nějaká páčka a tady to nikam asi nevede, takže jdem zmáčknout tu páčku. No, otevřela nám akorát dveře dovnitř a myslím si, že to jsme tady asi hotoví, a nebo nejsme. S tímhle se dá někam sunout, či táhnout, či něco podobného ale jiným směrem, než kterým jsem to já chtěl. Dobrý, takhle, já si myslím, že pod tím budeme nějaký loot schovaný. Jo, zásobníky. Do té pistole, která nám chybí, takže nám za stolik nepomůžou, ale proč ne, zásobníky se můžou hodit. Tak, okamžitě hledám nějaký tlačítka, je tady týpeček s nějakým klíčem. Ten by neměl být žádný velký problém. A bohužel mě hitnul. Mě hitne asi jednou, ne. Uh, klíč z něj nevypadnul, takže žádný loot pro nás. Co tady? Je tu něco zajímavého? Zdá se, že ne. Tady nějaká mříž, zavřená. Asi prostě pokračujeme dál. Uh, snažím se hledat nějaký tlačítka, nějakou páčku. Mohlo by to tady zase být někde schované, jakože v textuře. Uh, vidím ho, vidím ho, ale schválně utíkám trošku dál. Abych byl na víc otevřený ploše a mohl jsem ho víc e, kroužit, nemusel jsem spotřebovat nějaký dražší munice nebo něco. A ideálně nepříliš moc hápeček. Dobrý tak ty máme skrku. Nepadá z ní žádný loot, což je trošku škoda, ale jinak je to asi v pohodě. Tak, já se snažím tady najít něco, co by nám k něčemu bylo, lékárnička tak něčemu určitě je. E, tady by určitě mohlo být někde nějaké tlačítko a jestli bude, tak já ho neuvidím. S tímhle by se mělo jít zase dát šoupat. Takže to vyšoupneme klidně ven. Takhle a tady máme broky. Brokovnici na rozdíl od té pistole máme, takže tyhle ty náboje nám nejsou úplně k ničemu, já si přepnu na starou grafiku a jdu hledat tlačítka protože tady si spíš všimnu, jestli tam něco vystoupnutýho nebo ne a zdá se, že není, takže asi žádný tlačítka tady jdeme dál, nebo počkat tohle je sk... ne tady je takový, takový odlesk, jsem měl pocit, že tam je nějaký sklo a není podle všeho, tak teď můžeme jít buď dolů, nebo sem Netuším, co je správný. Každopádně jsme to ještě nesavovali, takže rychle save a tady je vertule. Eee, myslím si, že tohle neproběhnu úplně. Takže zkusíme tuhle tu cestu radši. A tady žádná cesta není. Tak k čemu je tady tahle to, místnost? Jako nevidím tu žádnou páčku, žádný... Nic tu nevidím. Ok, tak tahle místnost je asi do, dost na nic neopočkat. Nedá se po tomhle líst? Asi ne, předpokládám, ale... Hm, se někde by nebylo nebyl kam, ale chtěl jsem jenom vyzkoušet, jestli to není nějaký lezecí matroš. No, v tom případě jediný kudy můžeme jít je tudy. A tohle si teda nevěřím, že dokážem proběhnout. Na druhou stranu, není tohle rozbitný? Je to rozbitný, jasně, že jo. E, trošku mi tady chybí v tom DLCčku, oproti té základní kampani ve třetím dílu, že tady zase nejsou moc ty cutsceny, které by nám nějak e, doplňovaly ten příběh. Zase vlastně nevíme pořádně, o co tady jde. Proč tady vlastně jsme? Jo, tak já jsem se dostal sem, ale to nám moc nepomohlo. Protože stejně musíme proběhnout skrz ty vrtule? To si myslím, že nejde, ne? Jakože. Ne, to, co nemůže jít, projít, boha. Nebo proplazit? Proplazit asi taky ne nebo respektive i když to prošel vede to tady vůbec někam jako tady jsem si to obešel to je pěkný já bych to musel projít až sem tam dole je ta zelená láva, když to řeknu tady je nějaká cesta aha, aha že po tomhle nepůjde asi vylízt, že jo, tohle Tady nic není, jo? Tak proč tady je tady ta místnost? Nějaký divný. Nevím, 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 no. Každopádně nevypadá to, že by to šlo proběhnout. Přemýšlím. Jako... Ne, jsme moc vysoký. A on vás to prostě zabije na one shot. Jako, spíš si myslím, že jsme tam někde něco vynechali, než bychom měli probíhat těma turbínama. Nevím teda úplně přesně co a kde, ale... Netočí se tohle pomalejš? No, možná ne. Ale možná, že by to šlo skočit tady na boku. Jo, tak to teda nešlo. Vidíte, tam je to modrý v tom vzduchu? Jak to mizí a objevuje se, to je zajímavý. E, každopádně je to sice možná zajímavý, ale moc jsme tím jako nic nezjistili. Tady víme, že bychom potřebovali ideálně asi jít nahoru, ale Tohle se nedá chytit. Tady jsme museli něco někde vynechat. A, ah, vynechali. Uu. Uh. Pěkný oheň. Tohle bylo hodně těsný. Ale dobrý. Uh, takže jako mě se líbí, jak každá úroveň je vždycky založená na nějaký mechanice a tato úroveň je zrovna založená na mechanice uh, různých tady těch pastiček uh, nějaké nějaký oheň, turbíny a tak v kombinaci s těma hodně uh, plochama že musíte hodně často něco prostě prostřílet, abyste se dostali skrz Minule to taky bylo něco specifického, už nevím co. Ne, minule tam bylo spíš hodně pastí, minule tam bylo hodně ty koule a tak. A tentokrát tedy jsou tady hodně tyhle ty věci. Na to rozstřílení, ale nevím, co tady dělat. Když skočíme dolů, tak asi umřem. Hledám tady nějakou páčku či tlačítko, ale nic jsem nenašel. Když prostě skočím sem, Jo, tady je břík. OK. A teď jak tam skočit? Uh, já si myslím, že to bude skok za sebe, ale nevím, jestli neskočíme moc daleko. Takhle. Dobrý. Uh. No. Jako chtěl bych ty uzi, uh, uzi, co to je náboje? Ne, to nejsou uzi náboje, to jsou náboje do samopalu, které by se Oh na... co to tady nad náma jede. Já jsem si neuvědomil, nebo nevšiml jsem si, že se tam spouští nějaká placka ze zhora, která nám omezuje čas, takže to jsme ztratili hromadu času. To není dobrý. Takže znova, ale ne. Špatně na klik. Tak, já musím být úplně takhle, hop, e, no tohle nebylo úplně ono, ale bude to stačit, tak, teď to tady doleva. U, okay. tak vypadá že jsem se ověřil alespoň tu teorii s tím, že když se spustíte z moc velký výšky, tak já vám to ukážu, až tam budem. Jakože normálně, když tady vlezete doleva, tak na to dokážete přelíst na tu podložku, ale když skočíte z moc velké výšky, tak ta lara jakoby propadne. Eee, OK. Jako proč, co? Tam ten minule nebyl, ne? Nebo jo? Ne, tuším, to je, to je divný. Jako můžete na ty náboje samozřejmě vykašlat, ale já je chci. Otázka je teda, co budeme dělat. Jo, ono se to možná tady spustí ten oheň, nevím kdy, ale... Díky, Laro. Dobrý. A jak máme... Uuu, to je hodně blízko tahle věc. Já si myslím, že já chci počkat, nebo no vlastně já jsem teď uhlej, ne? Jo. se tady počkám, až to projede. To by mi nemělo vadit, snad nemusím být asi první, když to bude jako i pode mnou, tak si na to můžu skočit a ono mě to tam doveze, ne? Bych tak typnul. Je to tady takový typ čistě, nejsem si úplně jistý. Uh, jsem si jistý, že jsem nechtěl skákat takhle daleko. Jo, ono. OK, dobře. Ono to nefunguje jako celistvá plocha, prostě, když to skočíte, tak vás to schodí. Protože v tuhle chvíli, jak to hýbe, tak to prostě nebere jako tvrdý materiál. Nevadí, my můžeme skočit teda na tu druhou stranu sem. Jo, aha, tam je ještě jeden. Počkat, kolik jich tam jede. Hm, no, jako... Asi mi to nevadí. Nevím, jestli bude do nekonečná, nebo... Nebo možná mi to vadí, možná mi to uzavře ten přístup, já nevím. Už tak máme safe, takže to už tak načtem. Já teď spíš tady čekám, až to dojede na místo. Je to docela vysoko, ale ne? Jako možná jsme na to měli skočit a použít to jako výtah, ale mně to nešlo, že? já samozřejmě můžu jít tudy hmm. Tady máme lékárničku, což je sice pěkný, ale jinak skončíme tam, kde jsme byli, že jo? Takže to si moc nepomůžu Jako pro tu lékárničku si klidně dojdem, to jako asi není Vyloženě problém, stejně čekáme, až dojedou ty věci dolů Takže lékárničku si klidně vezmu, ale jinak Co je? Jsou nějaký krysy? Ne Dobře no, to je škoda protože to znamená, že musíme celou tu pasáž dělat znova Jo, měl, mě dal damage že jsem skočil přes ten soudek nebo prostě přes tu past Tak počkáme až ta past zmizí Tak nám to nedává Demič. Dobrý, už asi snad dost daleko ne, tak já nevím, co mi tam dává ten demič. Nebo to už mi dává dá demič, ta další pasta, já nevím. To je jedno. Tak, a tady můžeme vytáhnout pistole a jestli tady někde ty krysy jsou, tak je prostě zastřelíme. Krysičky, kde jste? Já to někde viděl tu krysu, ale... Nebo ne? Jako sorry, ale ne, jsou tady ty krysy, ale... Jenže já jako... Někde tam jsou, ale já s těma nejsem schopný bojovat, protože já nevidím prostě, jo? jsou někde jakoby přímo na mě. E, ne, jinak načtem to, tohle se nevyplatí tam chodit pro tu lékárničku, protože reálně ztratím víc hápeček, než kolik mi dá ta jedna lékárnička, takže počkáme tady. A teď asi nezbývá než čekat, až se tohle fakt spustí dolů a jestli, se, jestli tam máme chodit nebo ne. Protože, jako jasně, ty krysy se dají vystřílet asi, dá se tam tudy projít když budeme potřebovat, ale já si myslím, že primárně asi máme jí tady dolů, že počkáme až se tohle všechno spustí a pak půjdeme. Na tom z životy, jo, docela v pohodě. Jo a když na filmový režim, tak ono to samozřejmě zastaví. No. Čekáme, čekáme. No, ale už je to dostatečně nízko, na to, abychom asi mohli přeskočit tu ten, tenhle ten skokánek. Ještě to furt nedojelo až dolů. Já nevím, dokážu se tady jakoby pustit a z něčeho... What? Ale to prostě nefunguje jako tvrdý, tvrdá věc, ani když už to stojí. No, ještě se to hýbe dobře. Ale je to hodně vysoko. Hmm... To nevypadá jako správná cesta asi. Jako teď se to zastavilo, ale to je hodně velká výška, tohle v životě nepřežijem, že jo. Uh. To není dobrý. Tak čemu to vlastně bylo, že jsme tady byli? A, jako můžu, můžu. Ne, to stejně nefunguje jako tvrdý materiál, takže je to úplně jedno. Nebo jinak, je tady vůbec něco, co my potřebujeme? Jo, očividně, jo. Očividně potřebujeme sem dolů se dostat nějak. Tady je ten žebřík, který vede jenom sem. A. Nějaký další žebřík, tady jsou nějaké plošinky. Kudy se dá dostat do téhle místnosti? Že se musíme někudy dostat sem. Asi tudy. Nevím. Já fakt nevím, kudy teď vlastně máme jít, nebo co po nás ta hra pořádně chce. Myslím si, že máme i tudy nahoru teď zpátky. Vlastně teda nevím, proč jsme tady vůbec byli, protože jsme vlastně vůbec nic neudělali, že jo? Ale... OK. Já se teď mrknu na nějaký videjko a budeme pak pokračovat. No OK, takže máme pro... pro listudy, ale... Ještě předtím je tu věcička, která zase nebyla vidět, protože z tohohle pohledu vidíte jenom kostku. Ale když si přepnete na tuhle grafiku, tak už vlevo vidíte takovou černou kostičku malou, ale tady není prostě vidět. A tady je tlačítko, který prostě vůbec jako není pořádně vidět s tímhle nasvícením, ale je tady. A to je důležité, protože to musíme zmáčknout. Tím si otevřeme tady ty dvířka mezi těma ventilátorama. Pořád potřebujeme vyřešit problém s tím, že tady jedou ty ventilátory, že jo. Ale ten vyřešíme tady následovně. Jak za chviličku uvidíme. Tak, víme, že jsou tady ty krysy, takže na nic nečekám a lezu přímo za nima, protože tady je to dostatečně vysoký na to, abychom si mohli stoupnout. A tady už si teda s těma krysama dokážu poradit nějak snad. Myslím si, že jsou tuhý. Beru tu lékárnu. A než půjdeme dál, tak tady v tom, co se není vidět, je další tlačítko. A to nám zastaví jednu z těch vrtulí. Měla by to být vrtuláky, které se dostaneme snad tudy, Té, u které už jsme předtím byli, takže pohoda. Hop hop a tudy dále. Tady jsme s... nebo ne? Ne, ne tudy, ne. Uh... Tudy. Jo a tady vidíme, že tato vrtula se teda teď nevrtuluje, takže můžeme prolézt keres, skočit do té dírky a e, co já vím, kam reálně se propadnout. Jo jsme v té druhé místnosti, jak jsem říkal, že by bylo fajn se tam dostat, no jakoby myslím, že je pěkný, že tady jsme, akorát se tím vůbec netuším, co tady chceme dělat. I když jako jo, dostat se sem asi je fajn. Ale vymyslet, co dál. Hop, dolů. Musíme samozřejmě zjistit, jestli tady není nějaký loot. Zda se, že ne. Tady vidím, že je žebřík, ale tam asi nechci líst. nevím. No, možná, ne, to je... Tudy jsme, jo, to bych se chtěl vrátit, což se možná budem potřebovat vrátit, ale ne teď, až za chvíli, takže zatím pokračujeme dál. Tady je důzna, kde pod náma jsou ty bodce. To už jsme viděli předtím. Tohle je nějaký meziprostor nebo co. Takže pokračujeme tudy. Hop. Slyšel jsem někde otevřít nějaké dveře. Kde to bylo, to netuším. Nebo tuším, že někde tady, ale přesně nevíme. A tady na nás běží nějaký pracovník s klíčem. Takže ten nepředstavoval příliš velkou hrozbu, ale něco z něj vypadlo. Malá lékárnička. Lepší než nic. Uf, to už jsem se bál, že jsme se propadli někam hodně dolů, ale my jsme se propadli jenom trošičku, naštěstí. Uh. Uh, uh, uh. Jakože asi tudy? To trošku daleko, ale... Zhruba tudy. No oh, hele, tam je už nějaký silnější nepřítel. Ale zase klasický točáček a není problém. Zatím se mi docela dobře daří šetřit si tu munici, což je fajn. Zajímavé, že ty soupeři tady nefungují jako v Tomb Raideru 3, ale spíše jako ve dvojce. Kdy jsou takový tupě nedokážou moc s váma něco dělat, když se takhle na ně nalepíte a točíte se kolem nich. A když umřou, tak nemají takový ten výstřel ještě při tom pádu, což mě strašně otravovalo ve třetím dílu. A tady to naštěstí není. Takže to je určitě fajn. O pozor, tady máme ohňovou spršku. A tady máme nějaký sjezd, kdo ví kam. To vypadá na metro? Nebo něco takového? Metro bylo ve třetím dílu, takže víme, co od něj zhruba čekat. No, asi chceme dolů, ne? Oh. A jakoby... Čekal jsem, že přijde vlak snažil jsem se s tím něco udělat, bohužel Lara to nevyskočila. Protože jak je to prostě ten tupej čtvercový systém tím říšky, tak mi uh, tam prostě nezatočila a o kousek tam mřížka nevyšla. Ale nevadí, tak. Po druhé, ale lépe takzvaně. Hop. Tady máme teda nějaký vlak, tady máme nějakou páčku. Páčka nám otevřela další dveře. Přesně jsem tady čekal nějaké soupeře, už jsem na připravenou zbraň. Problém je v tom, že za náma je ještě druhý soupeř a ten je trošku silnější. Ten má vlastní střelnou zbraň. A to už je chvíle, kdy už je docela podle mě kontraproduktivní používat tu základní pistol. Ještě někdo? Tak, světlice. Zpátky na ty pistolky, protože. E, protože nechci plýtvat munici do nějakých věcí, kam není potřeba. E, tady můžeme pak asi skočit zpátky, až budeme chtít. Zatím bych to tady nejprve proskoumal, protože určitě tady máme něco dělat, když už jsme se sem mohli dostat a dostali. E, teď je otázka, co ale. Ale tamhle je, o oh, já už to vidím, už to vidím, tady máme dělat jedinou věc a to je vzít si tu buginku, o čtyřkolku, nebo co to je. Tak, nádhera, jakože asi nejpříjemnější vozidlo v celých tady těch starých Tomb Raiderech, čtyřkolka, takže uf, uf, pozor, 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 nebo jako no, to, že nejpříjemnější v těch Tomb Raiderch ještě neznamená, že je to, kdo ví, jak příjemný nařízení. Jako obecně, ale furt je to jako. Je to v pohodě. A já nevím, jak moc daleko chceme skočit. Chceme zkusit přeskočit jako tu cestu? Možná jo, nevím. Zkusíme to. Jo, skočil jsem to někam. Já jsem tady už dál nedřel plyn, to chtěl skočit ještě ten další skok. Což jsem nevěděl, že to po nás ta hra úplně bude chtít. Půl vlak. O, teď jsem to nevyskočil, ale ono to jde věc. Počka, počka, tak chceme tam jet, nebo ne? Já nevím, že jo. asi jo. Tak jdem. Hop. OK, tak takhle ne. to vidím. OK, jsme někde. Máme teď chvíli čas na rozmyšlenou, kudy dál. Předpokládám, že dál to je doprava. Tohle možná je taky nějaká stará uh, trať metra nebo něco takového, akorát. No, možná je rozestavěná, nebo ne, možná do ní spadnul ten meteorit, jasně. Proto je taková napadrť. Ups, ups. To byl asi další skokánek. Koukám, jestli tady se nedá něco dělat, nebo jestli tady máme jenom drandit. Jako mi to drandění nevadí, ale uvidíme. Oh. Jo, nedá se vjet na ten vlak. Viděli jsme nějaký udělň, se který zdrhnul. Ale tady ho máme. Já můžu přejet, ne? No, papá, kámo. Ne, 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 Dobrý. Dobře, dáme si pohled ze třetí osoby, což je teda technicky ten normální, ale... Tam je více ze třetí osoby a jdeme se mrknout, co tady. Jako můžeme skočit na ten vlak a z toho vlaku skočit sem. A tady můžeme se dostat sem, tudy... Tudy a tady je mříž. Ne, tady, tudy, aha. Tady bude hop, hop. Dostaneme se sem. A tady odsud. Tady to asi půjde přejet. Tady možná to půjde přejet po téhle šikmíně, ale to si teda jistý fakt nejsem. A řekněme, že jo, dostali bychom se sem. A... Tady bychom propadli zase zpátky, nebo ne? Byli bychom tady. Tady bychom asi tohle možná dokázali skočit sem. A co tady potom? Tady. Tady bychom chtěli jít asi tudy. Jo, tudy nahoru. Tudy dolů. Tady sem, sem, žebřík. Byli bychom tady. A už jsme byli, sakra. No, jako. Je to trošičku hodně. Plán dopředu, ale připadalo mi, že. Tam vypadá, že je tam připravená cesta pro tady to vozítko, takže. E, zkusíme to. Samozřejmě otázka, jestli nemáme něco dřív dělat tady, ale uvidíme, tak tak jdeme na to safe hop dobrý hop o, oh, já jsem tam nedoskočil shit velbí, um, no dobrý, dobrý, dobrý dobrý o, oh, o, oh. ale ah, dobrý to jsme myslím, že chtěli, ne? Tam byl nějaký týpek s puškou, ale tak si to užije. Hop. Počkat, sem jsme chtěli. Sem jsme asi nechtěli, ne? Sakra, teď jsem se nějak nechal tady možná. Jo, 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 už to vidím. Nebo vůbec netuším, jestli jdeme správně. Ale dá se tudy jet, tak... Se o to snažím. Teda tohle si nejsem jistý, jestli půjde. To už je trošku hodně skopce, ale dobrý, šlo to. Ale co je tamhle to za lud? Nějaká identifikační karta, a tu budeme určitě potřebovat. Ale my se dostaneme tam na tu úroveň, k tomu červenému, nakonec. Takže to je světlice na tu kašlu. Tohle vypadá jako nepříjemný průjezd. Uf. jsem chtěl tu i dovnitř, a nevím, jestli to půjde. Jako vidím, že do mě střílej, ale přestaň střílej, Čašku když tady jezdím. No, dobře, než půjdeme dál, tady jsou náboje. A náboje chci. To <těk> jsem vám spadnul. Je to dost vysoko, nevím, jestli tohle ta bugina přežije, když skočím dolů teda. Jo, já nechci skočit dolů, já chci tudy? Ne. Tudy určitě jest nechcem. Nebo jo? Já myslím, že chceme skočit dolů. Je možné, že to nepůjde skočit dolů a trošku mi to zkazí celý můj plán. Ne, neskazí, dobrý. Jsme v níž. A tamhle je ta... Tak pojď! Sakra. <laughs> no, to nevím jestli tohle půjde skočit teda. Tenhle skokánek je v klidu. Ale tohle? Kudy? Kudy to musím skočit, abych to projel? Ne, to půjde, já jsem asi se akorát rozjel blbě. Co bych chtěl rozjít až tady. Hop, jo. Dobrý, přejeli jsme ho. Někdo? Chce přejet? Jo, tady se dá ještě jít nahoru. No tam pojedem. Ale teď té chvíli zůstaneme, protože jednak tady jsou zásobníky a je tam ta karta. A je tady nějaký tlačítko. Což než to tlačítko s máčkem, tak si to uložíme, protože si nejsem jistý, co to tlačítko dělá. Nerad bych tady někde ztratil přístup někam. Oh, tamhle se otevřely dveře tady naproti mě, kam by šlo věc určitě. Takže teď je před rozhodnutím, chci skočit tím autem sem. Což vede sem. Což mi umožní vyjít tudy. A nevím co tady budu dělat, ale... Samozřejmě pak je tu druhá možnost. A to je, že pojedeme tím autem dál nahoru. tudy, tudy, tudy. Tudy dolů. Já budeme tam, kde jsme byli, před tím skokánkem, což nevím. Jo, tudy to možná. Mo. jakoby. Nevím, připadám, že je teď jedno kudy pojedeme. Myslím si, že jsou tam dvě možnosti, kudy se můžeme dostat na stejné místo, ale. Vyzkoušíme to. Zkusíme to nejdřív tady dole, což by podle mě mělo jít taky. A pak když tak zkusíme druhou variantu. Hop. A pohodička, jak jsem čekal. co je tady? Lékárnička tu chci. Proč ne? U. špatná strana. Jako je samozřejmě možné, že jsme tam někde něco po cestě vynechali a budeme mít problém, ale to je prostě u toho Tomb Raideru možnost už vždycky, takže... Já se trošku bojím, abychom neuhořili o tu lampu. Tam už možná nemáme jezdit motorkou, protože já si myslím, že tam už není nic, kde by šlo to vyjet. Takže půjdeme pěšky, aspoň se nezapalíme o tu lampu. A tohle bych nevíjel stejně, že jo? A jenom to tady nevede, pokud dobře vidím. Jo. Takže jsme tady v nějaký strojovně. Tady nějaký trojník. Byl tady. E, další světlice, hele, přišel další. No, dalám větší damage, než by musel, ale si v pohodě. Další lajkárnička, takže lajkárniček máme dost, zatím se ale healovat nebudem. Dokud to nepotřebuju a Uh, to je nějaký těžební přístroj na těžení tamhle toho tunelu za náma. OK. Tlačítko nevidím. Jakoby. Tady nic nevidím. Jo, tady je nějaký tlačítko. Zkusíme ho zmáčknout prostě. No, nastartoval jsem to kolo. Nevím, co to samo o sobě znamená, ale uvidíme. Tady jsou zásobníky do uzinek, který nám chybí, ale to nevadí. Ale krysa, nebo krysy obecně. Ale krysy neumějí šplhat, takže smolík hlodavci. Hm, že já na něj se nesklopím pistol, takže mám taky trošku smolíka. Tady jsou krysy. Laro, za tebou, ne před tebou. Já vím, že to je problém rozeznat, ale... Jedna krysa tam ještě někde je, nebudem se bát krysy, prostě půjdeme sejmout. Dobrý, krysy jsou tuhý. Jo, tady samozřejmě by mohlo být někde nějaký tlačítko, který není vidět, což to nevypadá podle všeho. Tlačit do toho taky podle všeho nejde, takže tady toho víc celkově dělat nejde. Takže asi by něco mělo být zde. Jo, nastartovali jsme ten přístroj. E, bych, že tam možná někam máme vložit tu přístupovou kartu, protože jsme jenom to aktivovali a teď to musí něco začít dělat. Vypadá něco z toho jako čtečka karet, no ani moc ne. Jo, hele, tohle tu předtím nebylo, ne? Tady je čtečka karet. Aktivační karta vrtáku. Přesně to jsme hledali, jdeme vrtat. No, nic se jako neděje, nebo, no, něco se očividně děje, ale e, nic jsme neviděli na tom, na té kameře. Uff. Okej. Okay. Asi jedeme směrem dopředu, hádám. I když nevypadá to, že by se to chýbalo, ne? A vrtá to teda, nebo co to dělá? Co já mám dělat? Jako já hlavně nevím, jestli jsme se posunuli nebo ne. Podle mě ne. Tudy jsme přišli, ne? Tudy jsme přišli. Pustili jsme vrták. joha! tady přibyla dírka. Ale reálně to je všechno, co přibylo. Ale možná, že bude ještě chvíli přibývat. Zvětšila se ta díra. No, nemám ten pocit. Nebo si to toho musím nejdřív slíst? Ne. Skončilo to. A nic se nestalo. Nebo jakože nevidím, co by se stalo. Jo, tady je nějaká dírka. OK, ta tu nebyla asi. Oh shit. Nevím, kam jedem. Není to dobrý, jakmile někam takhle jdeme pozadu. Není to dobrý. Nebo lepší asi pozadu než popředu. Myš, nebo krysa. Laro. Dobrý, si jsou vyřízený, vyřešený, nedá se s tím hýbat s něčím tady, ne, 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 nějaké tlačítko a go zmáčknem a otevřely se nám nějaké dveře, ty byly tady, pokud jsem dobře viděl, přesně tak, můžeme někam jumpnout, takže hop. To je dost daleko, ale podařilo se. Pod náma je ta nějaká meteoritová rokle zase. Je to tady na zemi, to je další karta. Nevím k čemu, ale máme nějakou další kartu. Asi budeme pokračovat dál. Nevidím tady moc důvod se někam obracet zpátky, ani není moc kam. A to je všechno, Shakespeareová skala hotová, takže zase taková, no, trošku kratší úroveň. Samozřejmě jsme toho zase asi hromadu mysnuli, máme polovinu najitých předmětů, herní čas 30 minut. E, dost jsem se tam zdržel na tom, že jsem hledal vlastně v jednu chvíli, jak ty vrtáky ližou ze zhora dolů, tak e, to tlačítko jsem tam prostě neviděl. Nebylo v zásadě zase vidět kvůli nedostatečnému barevnému rozdílu o tom se budu vyjadřovat víc v posledním díle, až budu hodnotit nějak celý ten remaster jako celek, tak budu tady ty problémy tam nějak jako víc říkat, ale dobrý úroveň za náma, takže asi fajn a vypadá to, že je jiný náhleďák, ale uf, mi začíná pod vodou rovnou, nebo vůbec nevím, kde jsme, takže já to rychle uložím. Ne, uf, ta kamera byla někde venku ve vodě a přitom my jsme tady někde uvnitř. Eee, vůbec netuším, kde jsme. Máme na sobě... Je to to londýnské oblečení. Měla tam Lara takhle to. Ten top? Asi jo. Takže pře přepínáme se zase do nového outfitu. Pro nějaký tady special mise. Nevím, jestli jsme na ponorce nebo kde to jsme. Uvidíme. Každopádně to uvidíme až příště. Dneska to tady bude všechno, paní s rybami, nás příště teda bude čekat 57 sběratelných předmětů, tak to bude zatím nejdelší úroveň asi z těch, co byli v tom DLCčku, každopádně já si je možná trošku dost zkracuju, takže ve výsledku to zas tak dlouhý asi nebude, uvidíme, samozřejmě otázka, jak to tady bude zkrátit. Každopádně teda všechno, já vám moc děkuji za zhlednutí, budu rád, pokud příště zase dorazíte na pokračování, Zároveň budu rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like nebo komentář, případně můžete hodit i odběr na kanál. No a já se na vás budu těšit zase příště a do té doby ahoj ahoj.